Teď si to vůbec nedotkl ten bohenčík? Do vrchu, tak to nemá. Nedotkl ještě, ne. Byl čeho tyčet napřed, když to bouchne? Ale pojď to benzínem. Jo, vole. Kovbojky v prdeli. Kolik minut ještě, sekund. 80 sekund. Zatím to je nějaký houbaře. Tady je ten. Je mravenec. Máme to dát na YouTube. Granát, který nebouchá. Matěj? Už? Piča, to jsou scepiny. To se tak moc. Lol. Dostala? Já taky, Já taky. Dostala. Já nebo já byl zatím za stolem. Tak jaký myslíte, že je nejlepší? Ten první byl slabý. Já bych myslel, že ten roličkový. To první bylo, no.